Čím je nebezpečnější, ale však nás to hovedo Attila roztrhá na dvě polky, tím více přitahuje. Laco, nedaj se mi provokovat. Už se stalo, jdu telefonovat. Nestaj na mě. Nejen děti. My jsme vás vyzvali. Výzva se přijímá. Hra s místními esy. Čeká, my jsme si dali odvetu. Kterou kdysi vyhráli tačkové. Trůby vedu 1-0. Se zvrtne na zakázanou výzvu. Jít do samoobsluhy a tam naplácat paní vedoucí na pedál. To neuděláš. Prázdniny. Ve středu v 21.25 na Joy Family.